Tenhle týpek měl úplně to největší štěstí a dneska si ukážeme momenty, které byly ještě lepší než tady tenhle. Jo, jdeme na to. Potom tady máme frajera, který jde na mit a povídá si o tom, že byly nějaké pomluvy o tom, jak ho jeho frajerka podvedla a pic, pichne tam jednoho. A dívejte, co se stane teďka. Furt mluví o tom, že si lidi povídali o tom, že ho ta frajerka podvedla a teďka pam a dá tam oba dva, kámo. A pošle tam i dalšího, takže dal 4 killy, jenom když se vyprávěl příběh o tom, co se stalo na jejich vesnici, chápeš to? Teď tady máme frajera, který má strašně, ale strašně blízko monitor, kámo, mě by normálně se vypálily oči. A ten frajer hodí flash, vyběhne a hnedka na první spray, na první dvě kulky, tak poslal dva frajery do hlavy. Teďka tam bude koukat asi na, jo, a přesně tak, a dám mu další hlavu. Takže on zabil 4 lidi, dva zabil na hnedka začátku na spray, což je mega hustý, kámo. Pak tady máme týpka, který se snaží dostat zpátky na Ačkový site, když oni plentí, zabije jednoho, OK. Pošle druhého Deaglem, kámo, to je hodně hezký, protože teďka je s Deaglem hodně těžký mířit, pošle i třetího. Vypoje tady fakt dobrý teďka. Ukáž, bude tam někdo a jo, byl tam a toho poslal taky. Takže zabil 4. Nedal ESO, wow, hezky, hezky. Tady je další frajer, o, a vedle něho hnedka stojí týpek, no nic, jaký štěstí, kámo. Tak jo, teďka tady bude snažit se asi dělat nějaké noscopy. Jo, a hnedka mu ho poslal, wow, OK. Týpek dělal hodně dobrý klip, ty kokos. Tak tady máme někoho s pistolkou na midu, OK. Tohle asi zabil on, jo, zabil, ne, nezabil, to bylo jenom asi, OK. Teďka tam poslal dalšího. A teďka to fliknul, hodně hustý. Ukáž, tady pošle jednoho, yes. Tak na spawn bude druhý, tak ukáž. Ukáž, dá ho. Pošle mu jedničku si myslím teďka. OK, ještě nedal. Teďka musí jít asi plantnout, jo, už je to, ne, není to plantnutý. OK, zabil dalšího, super. Ty kokos, no já nevím, jako docela v obležení. Ale je poslední na shortu, že jo? Ne, už je tam u nich, OK. O můj bože, ten je dobrý, kámo, ten je hodně dobrý. O, hnedka tam poslal, pěkně. Bude tam ještě jeden určitě, jo, toho poslal flikem do hlavy, OK. Teďka tam určitě pošle nějaký noscope, kámo. Nebo nožem, ukáž, schválně. O, můj bože, hezky on. A poslal i toho dalšího, už má 4 killy, hodí i ESO. Podle mě dá ESO, kámo. Ne, nedal, nevadí. Teďka nechá projít, zabije jednoho, zabije druhého, který je na tom. A další dva v tunelu a on je oba dva vysprejoval. Kámo, někteří lidi fakt dobře umí to CS2, já to třeba vůbec nemím, kámo, já jsem úplně smutný z toho. Tak ukáž. OK, poslal jednoho, teďka má dole druhého, ale to je vždycky těžké takhle si tak střílet, protože se... Aha, to mě nenapadlo, že by mohl jít granát. Oslabil ho tím granátem. O, a ještě vpravo, že jeden. Yes. Takže dál 4, OK, 4 jsou dobří, 4 jsou dobří, co je v pohodě. Brennouskou. Yes, přímo noscope do hlavy, let's go. Ale asi tam půjde někdo, oh můj bože, on ho zabije nožem, jaj, hrůza. Kámo, někteří lidi si vůbec nedávají pozor, ale vůbec. Teďka asi pošle prvního tam. Ježišmarja, než se trefil. Já vám co říkal, jo, ale frajer, než se trefil, tak jsem se, mám zbláznil z toho. Kaš, to bude smoke, že? Jo, ale tam pošle jedničku, hezky. Zabil dalšího, super. OK, začíná to být good a poslal mu tam hnedka a vidíte, že on ani nemířil na něho, to je prostě random. Tak ukáž, hnedka tam první kill hodil, let's go, dropnul bombu a půjde asi píkovat, protože má vypo, že jo, proč by to plentil, když to může, dalšího a pojď, teďka vezme hnedka dalšího a bude tam hnedka poslední, pěkně. Poslal tam 4, dostal flash, ale to už je jedno, protože vyhráli kolo, tak ukáž, bude další, tak. OK, první hlava, druhá hlava, super. Dobře, on. Ukáž? Oho, hezky. Poslal tam 4, já si myslím, že víc. Jak se mění ta barva těch divočinek dole? Já bych to chtěl taky změnit. Jestli někdo ví, tak mi napište prosím dole do komentářů. A ukáž? Jde další. Nestihl. Nevadí, dobrý. Dobře. Jo, dává se to tam, jo, má to tak rád. Já nevím, je to přece strašně random to střílení. Teďka to musíte prostě. Teďka je to celé o sprejích, kámo, vidíš? To je prostě strašně random. Tak máme tady týpka s Deaglem, to by mě zajímalo, jak to bude probíhat, protože mi přijde Deagle strašně random. OK. Dává si to docela. Pěkně. Ukáž? Pošle je tam teďka s tím Mekem? Jo, dá si to určitě. Ale je to hodně random, kámo. O, ale tady ta byla hodně dobrá, tady ta střela. Ukáž? Jo, poslal mi, já jsem to slyšel, poslal mi. Mega OP. O! No, to byl takový poloflik. Dobrý, tak to bylo ve spreji. Jak šlehačka, ukáž. No, dá se. Ale jo, to bylo dobrý. Ještě bude jeden na CTčku určitě. Jo, CT, říká CT. A pěkně. Chlapci, tohle to bylo všechno pro tady to video. Díky, že jste se koukali a mějte se krásně, čus.